přichází dívka číslo 1, 23 letá Anita Malatová. Anetiny míry jsou výška 178 cm a dále 89, 58, 89. To byla Anita Malatová, dívka číslo 1. Číslem 2 přichází Nicole Ryšková. Nicole je 19 let, měří 170 cm a pyšní se mírami 86, 60, 90. Taková je Nicole Ryšková, dívka číslo 2. Číslo 3 má Monika Krpálková. Monice je 21 let, vyrostla do výšky neuvěřitelných 182 cm a její míry jsou 89, 60, 93. To je Monika Krpálková, dívka číslo 3. Číslo 4 a 20letá Hana Věrná. Hana měří 175 cm a její charakteristické trojčíslí zní 90, 66, 90. Hana Věrná, dívka číslo 4. Soutěžící s číslem 5 se jmenuje Izabela Škorničková. Izabele je 18 let, měří 175 cm a míry má 82, 61, 89. Izabela Škorničková, dívka číslo 5. Číslo 6 má dívka Barbora Škodová. Barboře je 21 let, její výška je 178 cm a míry, kterými se pyšní, jsou 83, 62, 92.
To je Barbora Škodová, dívka číslo 6. A druhou šestici zahajuje dívka číslem 7, Lucie Smatanová. Lucie je 23 let, měří 174 cm a míry má 80, 61, 94. Taková je Lucie Smatanová, dívka číslo 7. Číslo 8 nosí Kristýna Rapštejnková. Kristýně je 17 let, její výška je 178 cm. A magická čísla, která popisují její postavu, zní 84, 58, 87. To je Kristýna Rapštejnková, dívka číslo... A pod číslem 9 se skrývá 21-letá Petra Benclová. Petra měří 175 cm a její míry jsou 88, 61, 90. Petra Venclová, dívka číslo 9. Číslo 10 má za 3 dny 22-letá Aneta Wignerová. Anetina pro muže strašidelná výška je 180 cm a míry, kterými se pyšní, jsou 86, 63, 92. Taková je Aneta Wignerová, dívka číslo 10. Číslo 11 a 20-letá Tereza Fajksová. Tereza měří 180 cm a charakterizovat ji mohu trojčíslím 86, 63, 90. To je Tereza Fajksová, dívka číslo 11. S číslem 12 přichází 19-letá Gabriela Písková. Gabriela vyrostla do výšky 179 cm a čísla, která popisují její postavu, zní
92, 62, 93. Dívka číslo 12, Gabriela Písková. Herečka